co? Odpoví mě někdo? O sakra, jak budu dlouho čekat? Tak co pak je, soudruzi? Stalo se něco? Víš, že máte rudej prapor? Za tenhle ten sortiment? Trochu přehání, soudruhu. Ono to nebude zase tak horké. Ale to si můžeme konečně vyříkat někde v klidu a ne kvůli tomu rozpoutávat hned světovou válku. Řekneš mi, oč ti jde. A jestli jsi v právu, paneli ti vyměníme. To bych řekl, že mě vyměníte. Taky budeme dostávat... Neříkám, že nevyměníme. Ale především si to vysvětlíme a dohodneme se jako lidi, o to přece jde, že? Tak prosím. Konečně. Tak co, dětku, jak to dopadlo? Vyhráli jsme! No konečně, tak je to v pořádku.